Dobré dopoledne, tak já jsem dostal za úkol, že tady mám hovořit 15 minut, já nevím, jestli se mi to podaří, za prvé si mě 15 minut vydržíte poslouchat, za druhé si tady nezmrznu, protože mě to připomíná celá ta situace, mé období, a to chci říct na začátek, jsem také 10 let učil. A vzpomínám si právě na to období, taky mi byla zima ve třídě, protože někdo vymyslel normu, že stačí snad 16 nebo 18 stupňů, a prostě podle té normy se jede a temperuje se na školách, a i když je vám zima, tak vám někdo tvrdí, že tahle ta norma prostě je dostatečná a vy si nemáte na co stěžovat. Zároveň jsem si vzpomněl na problém s technikou, protože já nevím, jak vy máte zkušenost, vždycky se stalo něco s technikou, vzhledem tomu, že byla zastaralá, učili jsme přírodopis na 20 let kolíchaném ptákovi, ale máme dvě hodiny na maturitu, a proto to školství podle mého názoru vypadá tak, jak vypadá. Já dlouhodobě hovořím o tom, že pokud chceme opravdu něco změnit v českém školství, tak si musíme uvědomit, že nositelem změny je učitel. Já si stále myslím a jsem bytostně přesvědčen o tom, že bez učitele to nepůjde. Ať už budeme mít jakékoliv metody, ať už budeme mít vzdělávání mimo budovu školy, ať už budeme mít jakékoliv techniky, tak ta role toho učitele je podle mého názoru klíčová. A když se tady hovořilo o klimatu na školách, tak já musím potvrdit, že všechny zprávy České školní inspekce, PISA, jednoznačně upozorňují na rapidní zhoršení klimatu na českých školách. Ale čím to je? Když si dnes pustíte některá média, tak si pustí nějaký seriál o učitelích. V lepším případě z učitele dělají kotouce, hoší nějakého člověka, který by měl být zavřený někde jinde. Můžete se podívat na některé seriály, jak je zobrazen učitel jako takový. A to si myslím, že začíná. Pak si vezmete žebříčky, je fascinující žebříčky vážnosti profesí. Garantuji vám, že vždycky mezi prvními 5 profesemi bude učitel vysoké školy, střední školy, základní školy, ale občané se chovají úplně jinak. Já když jezdím po školách, tak slýchám mnohdy stížnosti, že se už bojí učitel i se divně podívat na žáka, aby druhý den tam nebyl rodič a nestěžoval si, že mu cokoliv udělal, řekl, mimochodem, to bylo poučné. Kromě toho, že jsem teda vypil taky skleničku vody a chci mi na záchod, jako tomu chlapci, a nevím, jestli mám odejít na ten záchod a nebo se vrátit na zpátek. Já když jsem učíval před těmi několika lety, tak to fungovalo tak, že rodič si přišel stěžovat na učitele k řediteli. A teď jsem hovořil s panem ředitelem, kde jsem učil, a on řekl, to už je úplně jinak. On už vynechejte mezi článek a jdou si stěžovat zřizovatel. A tady si myslím, že je zásadní problém českého školství. Tím, jak jsme decentralizovaní v tom řízení, jak nemáme jednotné řízení, máme v podstatě několik systémů, byť si nemyslím, jako jeden z mých předchůdců, že máme 14 vzdělávacích soustav, ale mimochodem nemáme k tomu daleko. Ta roztříštěnost samozřejmě je poměrně velká. Řídí to jednou kraj, jednou ministerstvo, po druhé obec, a bohužel, já to tak musím říct, a já asi jiný nebudu, budu říkat to, co si myslím, a budu to říkat otevřeně, je to chybou i toho nastavení toho systému, protože školství nemůže fungovat podle jedno volební období. To prostě není možné. Školství nemůže fungovat podle toho, když se starosta řekne, já nemůžu si nechat to, aby rodiče stěžovali na přísného učitele, protože ty rodiče mě budou volit. A když se rozhoduje o penězích, tak se rozhoduje následujícím způsobem. Když ten chodník a ta silnice opravená, je přeci hned vidět. A jestli ve škole vzděláte hlupáka, nebo ne, tak to vidět hned není. Někdy to mimochodem není vidět vůbec. A to si myslím, že je ten zásadní problém v českém školství, že my všichni o tom strašně moc mluvíme. Mluvíme o tom, co s tím máme dělat, s tím školstvím. A strašně málo to dělám. Já jsem se rozhodl, stůj co stůj, navýšit finanční prostředky do českého školství zcela jednoznačně. Protože si myslím, že bez finančních prostředků se nepohneme dál.
Pokud chceme kvalitní podporu pro učitele, tak je musíme ale kvalitně zaplatit. Není přece možné, abychom měli učitele, který má plán na úrovni, dejme tomu, kapesného studenta z bohatší rodiny. A zároveň, pokud chcete dobře pracovat a chcete po učitelích, aby dobře pracovali, tak jim musíte vytvořit podmínky. To znamená, že technika funguje, máte na to všechny podklady, máte čas se připravovat na svou výuku. Já myslím, že už dost bylo debat o tom, že učitelé se flákají, učí 4 hodiny denně, pak jdou domů, mají 4 měsíce prázdnin, co by ještě chtěli. Ten učitel přece musí být počatý, musí se soustředit na výuku. A tady musí otevřít další téma. Je vůbec únosné, aby ředitel školy měl na svém hrbu tolik kompetencí a zodpovědnosti, jako má, aby zodpovídal od šroubku počínaje, až já nevím, po co konče. Je únosné, aby učitel učil úplně za všechno, co se na škole stane. Aby učil, dělal dozory, doprovody na akce, zodpovídal si úplně za naprosto všechno, co se stane. Pak se nedivme, že nikdo nechce dělat doprovod na soutěž. Já si vzpomínám, pro mě to bylo obrovské trauma. Doprovodit děti do autobusu, pak se modlit, aby někdo se nechoval neslušně v tom autobuse, pak zase pozor, aby náhodou nás někdo někde nesrazil, i když jdeme po chodníku, protože za všechno nesete zodpovědnost. A to je otázka, kterou musíme také otevřít. Jak jsem byl v některých státech zahraničí, tak tam měli takový perfektní systém, kdy děti po škole vyšly na hřiště, tam byl jeden dozor a ten dohlížel na to, aby v podstatě to nějak bylo udržováno v rámci možností a rodiče si šli vyzvedávat ty děti, jako děti z práce. A jeden ho hlezl po stromě, my se ptáme, no, co se stane, když vám spadne? Byl poučen, že nemá les na strom. To znamená, je to zodpovědnost, jeho byli poučení rodiče, že se tohleto nemá stát. To je další problém, který si myslím, že musíme otevřít. Já jsem přesvědčen o tom, že v České republice dlouhodobě nefunguje trojúhelník spolupráce škola, rodina a žák. Pokud si naše společnost neuvědomí, že učitelé nám dělají službu, že vzdělávají naše děti, tak samozřejmě se velmi málo změní. I když tam dáme peníze, tak se toto nezmění. Můj příklad je finský systém, to asi řada z vás ví. Já si vzpomínám, když tady Finové byli a mluvili o tom systému jako takovém, tak jsme měli takovou debatu s novináři a to dávám vždycky velmi, velmi rád k dobru. Ptal se právě profesor Blisku, se ptal novinářů, proč dělají novináři. A odpověděla paní starý Kateřina Perknerová z Deníku, a která mimochodem patří mezi ty novináře, a to je další věc. Všimněte si, jak je málo novinářů, kteří umí psát zasvěceně o školství. Jak si jenom vytrhnou jednu věc a napíšou to, je jim to jedno, budou komentovat zákon, byť ho nečetli, je jim to jedno, pak to zase musíte opravovat, vysvětlovat. A ta právě na tu otázku, vysvětlení právě k paní Kateřině, která právě patří mezi to málo, v tom mediálním světě, který zná tu problematiku školství, věnuje se němu dlouhodobě, tak když se zeptal, proč děláte tu novinářku, tak řekla, protože chci změnit svět. A on odpověděl, to je asi ten zásadní problém českého školství. Ve Finsku, kdo chce změnit svět, tak jde učit. A vezměte si už jenom ten přístup, že pedagogické fakulty ve Finsku patří mezi nejprestižnější, berou tam jednoho tuším 10. Tato pozice je brána jako prestižní pozice, každý si té pozice váží. A dokonce tam došli tak daleko, že už ani nemusí mít žádnou inspekci. Protože mají tak dobrý systém vnitřního hodnocení, že nepotřebují žádnou inspekci. A podívejte se i na ty výsledky, které oni mají v těch jednotlivých měřeních. Byť se na to nezaměřují přímo. Mimochodem, když jsme u těch testů, vidím tady v sále řadu odborníků na oblast školství a musím souhlasit s tím, že nesmí se stát, že budeme otroky testů.
Protože jakmile budeme učit děti jenom na testování a na testy, tak opět se stane to, že ta škola v podstatě bude děti pouze tvarovat jedním směrem a nebude je rozvíjet. Takže my to máme teď v té naší strategii 2020. Pokud opravdu chceme něco udělat českým školstvím, tak musíme navýšit finanční prostředky do tohoto systému, zvednout platy učitelů tak, abychom se to nemuseli stydět. Ale všech pracovníků ve školství, když se podíváte na nepedagogické pracovníky, kteří dělají za minimální mzdu, tak je to jediná tendence, my to chceme všechno outsourcovat, aby to dělala soukromá firma a vyhnali jsme kuchařky, školníky ze školy. Zároveň, pokud toto uděláme, tento krok, musíme zavést kariérní systém tak, aby byl progresivní, aby zároveň ředitel školy mohl odměnit učitele, který na sobě pracuje, aby zároveň ale učitel měl určitou autonomii a věděl, že nebude závislý jenom na tom, jestli se kamarádí s ředitelem nebo nekamarádí. A to mimochodem bude velmi složité. A zároveň musíme vytvořit systém odměňování tak, aby vrcholem toho systému byl inspektor. Protože jestli bude inspektor na čele kariérního žebříčku, tak to bude člověk, který vám přijde a bude na hodině, tam vám poradit, bude vás metodicky řídit, řekne vám, jak to dělal on, nepřijde vám člověk, který učil mnohem méně než vy, nebo dokonce se mu moc nedařilo v tom učení a tak přišel dělat inspektora, ale bude to člověk, který vám řekne reálnou věc. Nebude už kontrolovat, jestli jste proškrtali, jestli jste zleva doprava, a ona má být zprava doleva. A toto jsou takové kameny, které musíme krok po kroku dělat. Nemůžeme udělat revoluci. Já bych jich strašně rád udělal, ale nemůžeme udělat revoluci. Protože byť sebemenší změna v českém školství má strašně dlouhou setrvačnost. A to je poslední, co chci říct, co musíme změnit. Není možné, aby česká politika ve školství se dělala tak, že se měnila s každou vládou, s každým ministrem, anebo podle toho, jak se ministr vyspí. Vrátím se k profesoru Rysku, který řekl, máte tady nádherné katedrály. Věřte tomu, že ten, kdo dává ten první kámen té katedrály, tak to dává zvědomí, že se nedožije celé katedrály. A tak to stavte vzdělávací systém. Ten, kdo ho začíná, ten druhý tom musí pokračovat. Pokračujte v pozitivních věcech a těch negativních se vyvarujte. A já bych si přál, aby prestiž učitele byla v České republice tak, jako je ve Finsku, aby podmínky byly aspoň na odpovídající úrovni. A potom si můžu dovolit říct ještě jednu kacířskou věc. Já si vůbec nemyslím, že české školství na tom dramaticky špatně. To, že se umisťujeme teď někde v průměru, je běžná věc. Kdyby ve všech ostatních oborech jsme byli v průměru, tak bychom na tom byli dobře. A když to porovnáte a spočítáte procento, které dáváme do systému školství, u nás 4,1, to jsme vůbec rádi, abychom to udrželi, a jinde je průměr 6, tak je vůbec zázrak, že ten náš systém funguje. Já bych nám rád popřál všem, ať táhneme jedním směrem za jeden pro vás a ať změníme podmínky pro učitele k lepšímu, protože oni to udělají za nás. Děkuji za pozornost.